Já budu stručný. My jsme dneska dostali prvního góla po chybě, kdy jsme propadli útočným pásmu, soupeř hodil 3-1, dal nám prvního góla. Potom další věc, která to rozhodla, tak bylo, jsme tam měli přesilový hry, ty jsme nedokázali využít, soupeř využil dvě a tím pádem prostě dneska ten zápas. Já myslím, že oproti zápasu v Pardubicích jsme si uvědomili, že musíme jít víc do střel, to jsme se snažili. První gól sice byl šťastný, protože Christian Reichl tam se snažil nahrávat, odrazoval se to k němu zpátky a už měl otevřenou bránu, dal gól a samozřejmě pro takového mladého kluka paráda. Dva góly z přesilovky, samozřejmě dobrá známka, protože přesilovky jsou dneska ta rozhodující věc v tom zápase, ten rozlišný bod a to, že dva góly dal 17-letý kluk, tak samozřejmě nás to těší, je to něco do budoucnosti klubu. Určitě, ale v každém případě nás těší ta výhra, musíme jenom věc dál. Děkuju, prostor pro vaše otázky. Jenom jak vypadá Jirku s Lukášem? Půjdeme asi den ode dne, nemyslím si, že to je něco vážného, ale dneska prostě to nebylo na to, aby nastoupil.